Silnice druhé třídy, vedoucí z velkého újezdu do Podštátu ve směru na Odry, je uzavřena na důležité spojce mezi Olomouckým a Moravskoslezským krajem. Podél vojenského újezdu Libavá probíhá druhá etapa rekonstrukce. V loni se opravil úsek mezi Velkým újezdem a obcí Kozlov a potom mezi Božkovem a Podštátem prakticky. A dneska se opravuje to od obce Kozlov po Božkov. Silničáři tady používají speciální technologii. Původní vozovka byla ještě od vojáků z betonových panelů. Ty už rozbili a znovu je používají na vystužení podloží nové komunikace. To se drtí na místě, tam jsou takové stroje, které to přímo na místě podrtí a vlastně víceméně to zpracují a rozprostřou to zpátky, uválí se to a na to se ještě udělá recyklace, teda, tak to je další postup a položí se tam do dvě vrstvy asfaltového koberce. Druhá část vozovky, která se teď opravuje, měří asi jen 7 kilometrů. Motoristé ale musí celou trasu objíždět až přes Lipník a Hranice a to je pořádná zajížďka. Protože nedá se to dělat po půlkách nebo nějak jinak, musí se to dělat za uzavřeného provozu. Úsek mezi Podštátem a Velkým újezdem je nějakých, řekněme, 15 kilometrů, ale my po těch obíškách najedeme 40. Tam jako jiná možnost není. No. Celkové náklady na obě etapy stavby činí asi 80 milionů korun. Silničáři Olomouckého kraje na ní získali evropskou dotaci. Celý úsek už bude opraven od Velkého újezda až po hranice krajů Moravskoslezského a Olomouckého. Protože úsek mezi Podštátem a hranice krajů Moravskoslezský a Olomoucký jsme opravovali v roce 2018. Podle harmonogramu bychom to měli spustit do provozu 12. července. Milan Brauner, televize Morava.